všechny vás vítám u vaření s Jančou v mojí kuchyni. Dnes jsem byla v Tesku a narazila jsem tam tady na ty křížové kosti, které jsou plné masa, jemného masa. Takže si udělám křížové kosti na rozmarínu se šťouchanými brambory jen s máslem. Mám připraveno 1,5 kg oloupaných brambor, čtvrtku másla. Brambory ty si klasicky uvařím v osolené vodě a pak si je rozšťouchám s tím máslem. Křížové kosti si napepřím z obou stran, nasolím jenom lehce, protože budu používat koření na gyros nebo kebab a mám připravený rozmarín. Rozmarín ten si pěstuji sama, hezky za oknem v truhlíku. Rozhodla jsem se letos, že prostě bylinky si budu pěstovat sama, takže mám několik druhů. Tohle je moje první sklizeň rozmarínu, kterého využiji právě na ty křížové kosti. Takže ty křížové kosti si hezky nasolím, opepřím a pak si je dám na pánev hezky zatáhnout a trošičku vlastně osmažit a pak půjdou do trouby. Na pánev jsem si nalila trošičku oleje a ty křížové kosti si tam dám hezky osmažit. Ty jsou veliké, takže tu jednu osmažím zvlášť, nebo tu křížovou kost. Je tam opravdu na tom hodně masa. A z obou stran je osmažím a nechám pořádně zatáhnout, aby mi zůstala šťáva vevnitř. Když mám maso zatažené, přendala jsem si ho na pekáč. Vemu si koření, které jsem zvolila a z obou stran si ho hustě hezky posypu. Tím kořením, protože moji kluci chtějí mít toho koření na tom hodně, mají to tak rádi, tak jim to trošku okořením. Solit nebudu, protože v tom koření je soli dost a nechci, aby zase to bylo slané. Mám tady ten rozmarín, tak si dám 3 větvičky hezky pod to maso. A 3 takhle větvičky, mám jednu navíc, to nevadí, tak dám sem. Malinko podleji vodou, opravdu jenom decentně a dám do trouby na pomalejší pečení, takže počítám, že tam budu mít ty křížové kosti 1,5 hodiny až 2 hodiny. Přiklápět to nebudu, troubu si nastavím na nějakých 180 až 200 stupňů a budu péct pomaleji, protože to chtějí mít hodně propečené, tak jsem zvolila tento postup.
No a po 2 hodinách pomalého pečení mám hotovo, tak jak to chtěli, hodně vypečené a dobré maso, takže šťouchané brambory už mám hotové s máslem, takže už jen závěr na talíři. No a tady mám opravdu velkou porci, aby se mi to vešlo na talíř, tak jsem musela jednu tu křížovou kost rozkrojit, protože by mi čouhala z talíře, což je neestetické, takže jsem si to připravila tady tím způsobem. Trošku zeleniny, našťouchané brambory s máslem jsem si posypala pažitku nasekanou a vepřové křížové kosti na rozmarínu mám hotové, tak jak je chtěli hodně vypéct, tak je mají vypečené. A za 4 porce, protože opravdu toho masa je tam hodně, takže já počítám ty 4 porce, z toho určitě udělám. A to mě vyšlo na 188 korun. Vepřové křížové kosti jsem kupovala v Tesku za 65 korun kilo. Měla jsem kilo 90, takže jsem počítala těch 123 korun, že jsem za ty vepřové křížové kosti dala. Kilo a půl brambor 38 korun, čtvrtku másla do brambor 10 korun a počítala jsem to koření na gyros, kebab, protože jsem ho tam dávala hodně, tak jsem počítala 17 korun celý ten sáček. Dohromady mám oběd pro 4 lidi, opravdu velké porce jsou to, za 188 korun, opravdu chutného jídla. Maso jsem maličko polila ještě tím výpekem a to je asi tak k našemu obědu vše. Samozřejmě nesmí chybět trošku zeleniny, kterou máme velice rádi. Já se s vámi loučím, k obědu, k večeři vám přeji dobrou chuť a jak už to u mě bývá, přeji vám, abyste se měli hezky a abyste se měli dobře. Ahoj!